Ahoj, já jsem Roman Pichlík alias Dagi. A Zonky mám na starosti vývojové oddělení. Pod tím si můžete představit všechno kolem IT, to znamená najímání lidí, programování, architekturu toho systému, jeho vývoj, udržitelnost, provoz, asi pro ty, kteří jsou trošku znalejší. Děkujeme, děkuji za otázku. Samozřejmě, že nasazovat cokoliv výpadkově nemusí vypadat moc trendy, ale je to nějaký kompromis mezi tím, kdy ten systém nebo kdy tu danou změnu do toho systému můžete udělat bezvýpadkově. A znamená to o mnohem víc dní práce, typicky když se jedná o nějaký databázový migrace nebo složitý migrace. A nebo teda to, že tahle práce vám odpadne a vy dokážete tu věc doručit mnohem rychleji s vaším uživatelům. Ale je to za cenu teda toho výpadku. Ty výpadky nebo ty plánované odstávky v Zonky jsou každý čtvrtek ve 22.50, je to přibližně na hodinu, nebo skoro vždycky se vejdeme do hodiny. A to je to, čeho vy si všimnete, ale samozřejmě ta naše infrastruktura, Continuous Delivery a Continuous Integration Pipeline, umožňuje ty doručování těch nových změn do toho systému mnohem rychlejc, nebo bez výpadků, a tohle to my běžně v tom týdnu používáme. To znamená, že v tomhle roce bychom se chtěli dostat k tomu, že těch výpadkových releaseů s tou odstávkou bude míň a bude nám víc přibývat těch bez odstávkových releaseů. A jak říkám, vždycky je to kompromis mezi tím, jestli na vývoji týden věci kvůli tomu, aby jsme to dokázali doručit bezvýpadkově, strávíte o nějaký den nebo tak času víc. Takže používáme obě dvě metody a minimálně každý den tam jdou nějaké věci bez odstávky toho systému, takže to ani nezaznamenáte. Je to tak, že Zonky je samozřejmě tvořen službama, které patří do jádra toho systému. Všechny tyhle ty služby jsou uvnitř našeho klastru, který máme zabezpečený, takže ta komunikace je bez použití šifrování. Co se týká komunikace mimo tady ten klastr, tak to samozřejmě už zabezpečení je. Je to přes SSL, má napsaný nějaký vlastní management klíčů, kdy třeba když je ta komunikace přes HTTPS, tak automaticky hlídáme vyprašení těch klíčů a další věci jsou tam na tom navěšený různé helčeky, takže to řešení je spíš, řekněme, takový samodomo. Nepoužíváme PKI Enterprise řešení. Co se týká nějaký produktový roadmapy, tak tam by bylo asi fajn, aby odpověděl někdo z inovací. Já můžu mluvit jenom za tu technickou roadmapu, nad kterou má ten engineering nebo to vývoj oddělení plnou kontrolu. Tam pro nás třeba ta PSD2 neskončila. To, co nás čeká teď v nejbližší době, to je implementace grant outflow, tak aby vlastně aplikace třetích stran nevyžadovaly uživatelské jméno a heslo po našich klientech. A z dalších věcí třeba dvoufaktorová autentizace. A protože se ptal Lukáš Petrovický, autor Robozonky, tak říkám, že ta bude volitelná, nebude to tak, že bychom to těm uživatelům všem zapli. Tak jo. Kolik lidí pode mnou dělá? A to je dobrá otázka. Ne, že bych ji nevěděl, ale je potřeba si uvědomit, jak vždycky vypadá ten vývojový tým. Je to tak, že vlastně, ještě začnu jinak, co ten vývojový tým má na starosti? Ten vývojový tým, kromě funkcionality Zonky systému, má na starosti jeho provoz. To znamená, že v tom týmu nejsou jenom vývojáři, ale jsou tam i operations lidi. A když mluvím o vývojářích, tak je to možná zbytečně široký, nebo je to hodně široký výraz, protože vy musíte zajistit kvalitu toho softwaru,
musíte brát v potaz to, že máte tu aplikaci rozdělenou na nějakou frontendovou část, na nějakou backendovou část. My máme ty týmy, protože jich máme několik, no v tom vývojovém, celý to vývojový oddělení je interně členěn na několik týmů, tak v rámci každého z těch týmů máme vlastně backendový inženýry, frontendový inženýry, máme tam člověka QA, takhle vypadá typický produktový tým. Vedle toho máme tým, který se věnuje mobilní aplikaci, tam samozřejmě nejsou ty frontendoví inženýři, ale inženýři, který, nebo vývojáři, který dělají mobilní aplikaci, buď to Android nebo iOS, a potom máme ještě separátní technický tým, kde se vlastně řeší velký technický témata typu škálovatelnost, právě bezvýpadkový nasazování, o kterém jsem tady mluvil, a pak máme tým, který říkáme SRI, a ten se stará vlastně o provoz. Zase lidi, kteří dělají tady v tom týmu, který se stará o provoz, tak ty mají úplně, řekněme, úplně diametrálně odlišný skillset a vědomosti a vlastně nástroje úplně jiný, než potřebují ty vývojáře. Ale já bych odpověděl, máme dneska něco kolem 25 vývojářů a ty vývojáři jsou rozděleni do 5 týmů, kdy část těch týmů se věnuje produktovému vývoji, část se věnuje mobilnímu vývoji nebo mobilní aplikaci, část se věnuje tomu provozu a část řeší nějaký větší technické otázky. Plus samozřejmě kolem toho se nabalují lidi, kteří zajišťují kvalitu a potom nějaký management ve smyslu agilních technik, jako je Scrum, to znamená celé to vývojové oddělení, my tomu interně říkáme DevOps, má něco kolem 45 lidí. Další otázka mě pobavila, jestli jsem flegmatik. Podle mojí manželky nejsem flegmatik. Obvykle mi to říká, že mám tady ve prostředku čela naběhlou žílu, ale musím teda říct, že s dětma a věkem se to postupně lepší, takže spíš jsem takovej umírněný cholerik. Děkuji za tuhle otázku. Já bych nejdřív chtěl vyjádřit velký respekt všem těm vývojářům a lidem, kteří na zonky dělají ve vlastním nebo ve volném čase a vyvíjí aplikace, které jsou skvělý. Na druhou stranu je potřeba vidět celý ten obrázek. A ten je takový, že zonky není jenom ta část, se kterou pracují investoři. Je tam část pro lidi, kteří si půjčujou, je tam část, kterým vlastně říkáme interně admin nebo back office, kde vlastně dochází k celé té složité logice zpracování poptávek, kde do hry vstupují různé legislativní omezení. Jsou tam takové věci jako vymáhání, finanční toky, kde vlastně se vyměňují data s bankou, že? A teďka se to vnitřně potom v tom systému musí rozpočítávat. Takže vždycky, když se někdo ptá na podobnou věc, tak já říkám, investorská část je hrozně důležitá, ale je to vlastně jenom ta špička toho ledovce, kterou vidíte nad hladinou. Zbytek toho, jak vypadá zoomky, nebo zbytek té komplexity, je opravdu pod tou vodou. Aby si to dokázal někdo z posluchačů představit, kdo třeba má zkušenosti v IT, tak jenom backendová část, jenom ta serverová část zoomky je dneska 900 000 řádků kódu, to znamená skoro milion řádků kódu. Jo, ta část pro investory je jenom malá, je jenom taková malá slupka nebo malá část toho, co vlastně zoomky dneska je. A ta rychlost těch inovací, myslím si, že nikdo, kdo vedl vývojové oddělení, tak nemůže být nikdy spokojený s efektivitou toho, jak to oddělení funguje. To znamená, my se nad tím neustále zamýšlíme a snažíme se vlastně zefektivňovat tu práci těch vývojářů, aby to, co se potom promítne v kvalitě a množství toho, co dodávají koncovým zákazníkům, aby to bylo neustále lepší a lepší. A na druhou stranu je potřeba opravdu vidět, že ta investorská část je jenom kousek toho, co děláme, a
je to prostě o těch prioritách. No. My si neříkáme, že teďka bychom chtěli dělat něco pro investory, teďka bychom chtěli dělat něco pro mobilní vývoj. Je to prostě tak, že ta firma má potřeby a my se snažíme realizovat. Tak, moje přezdívka Dougie pochází ze střední školy, kdy jsem měl triko americké kapely Dog Eat Dog. A v tomhle triku jsem chodil teda do školy a moji spolužáci to vždycky četli jako Duck Eat Duck. A já jsem říkal, ne, to je Dog Eat Dog a oni vždycky Duck Eat Duck. A já říkám Dog Duck. No a takhle vlastně vzniklo Dougie, tahne se to se mnou hrozně dlouhou dobu. Některý lidi v Zonky dokonce ani neví, že se jmenuji Roman Pichlík, ale rovnou mi říkají Dougie. Jinak, řekněme, nějaká tradice přezdívek je v Zonky docela hluboce zakořeněná, aspoň teda v tom vývojovém oddělení. Asi částečně to, nechci říkat, že to pochází ode mě, ale já jsem hodně hrál kolektivní sporty, kde je docela běžný, že lidi dostávají nějaký přezdívky. A tak to je jeden důvod, takže lidi skutečně přezdívky mají. A druhý důvod je, že jsme v týmu měli asi 15 Martinů. A když člověk řekl Martin, tak se otočila půlka kanceláře, takže jsem řekl, ať si všichni Martinové vymyslí nějakou přezdívku a kdo si ji nevymyslí, tak tomu bude přidělená. Takže už máme v týmu Biga, 26, Budíka, Poupa, Bejkovce, abych tak jako jenom tak z hlavy. A je docela vtipný, že my používáme interně na komunikaci Slack, takže lidi často používají ty přezdívky uvnitř toho Slacku a skoro bych řekl, že historie se opakuje, že některé ty kluky taky zbytek firmy nezná jinak než pod tou přezdívkou. Kdy jsem si naposledy dobře zaprogramoval? Jsem si hluboce zamyslet. No. A myslím si, že naposledy to bylo o Vánocích, kdy jsem si hrál s frameworkem na tvorbu počítačových her v 2D a bylo to teda během vánoční dovolen. A programování jako takový je činnost, která potřebuje do soustředění a potřebuje to, aby vás neustále někdo od něčeho nevyrušoval. A bohužel už na mojí pozici těch vyrušení a těch schůzek takové množství, že vlastně nemám 2-3 hodiny času, kdybych se mohl do programování položit. S tím asi souvisí, co mě nejvíc zabírá času. Určitě hodně je to operativa, to znamená vůbec řízení toho celého ansámblu, hiring těch lidí, sezení s těma, řekněme, klíčovýma technickýma lidma, kdy řešíme to, jestli ta vize, kterou máme, technická vize, jde skutečně tím směrem, o kterém jsme se bavili, nebo o kterém si myslíme, že je správný. Určitě je to hašení nějakých požárů, který každý, kdo někdy dělal v IT, tak ví, že k ním dojde. Je to hodně operativy, ale snažím se víc a víc si toho času věnovat, vyčlenovat na nějaký souvislý bloky, kde se můžu třeba víc zamýšlet, nebo mám v to-do listu hodně knížek, tak nějaká moje vize třeba pro rok 2018 je věnovat víc času nějakému vzdělávání a něčemu, co vlastně posune nejdřív mě a potom tu vývojový oddělení, psaní článků na blog, a je to docela dost. Ne? Jsou části systému, kde máme třeba 80% manuálních testů a 20% automatizovaných testů pomocí Selenia. Jsou části systému, kde to je naopak. Samozřejmě ten tlak na větší proporci těch automatizovaných testů vytváří naše snaha o bezvýpadkový doručování, o kterém jsem mluvil, ale je to kompromis mezi tím, kdy ty testy se dají ještě udržovat versus to, kdybychom měli velký pokrytí automatizovanýma testama, které by byly neustále nestabilní, jak to často u toho Selenia
bývá. Takže záleží na konkrétní části aplikace. Třeba pro homepage teďka používáme nový framework, myslím, že se jmenuje Maple. A to je něco, co vyvíjeli původně lidi z Google, kteří se odsaď odtrhli, myslím, že od nich dostali investici, a to je založený na umělé inteligenci a machine learningu. Tak s tím experimentujeme pro homepage, což je pro nás vlastně takový, řekněme, sandbox, pískoviště, kde si můžeme aspoň v oblasti QA otestovat řadu těch konceptů, než to potom použijeme pro samotné zvuky. Technologický stack je postavený kolem Javy. Na tu Javu máme Spring Boot, Spring Cloud, technologie Netflixu, které se často používají k zajištění dostupnosti, Ribbon, Hystrix, Fane, takhle bych mohl pokračovat. Přístup do databáze je přes Hibernate, to znamená ORM framework, databáze je Postgres. Architektura původně Zonky bylo čistě koncipovaná monoliticky, dneska už tam máme celou řadu služeb, ty teda běží, myslím, všechno nám už dneska běží na tom Spring Bootu. Komunikace mezi těma službama je synchronní přes HTTP, dneska v rámci implementace CRM budeme zkoušet event sourcing, to znamená někde na spodu bude Kafka. Co se týká deploymentu, Docker používáme pro vývojové a testovací use casey. Doufám, že během tohoto roku se nám podaří část infrastruktury přemigrovat na Kubernetes. Deployment je hybridní, to znamená, máme private data centrum plus máme cloud, prakticky veškerá vývojová a testovací infrastruktura a část produkční běží v cloudu. Jsme na AWS, kdyby vás to zajímalo, tak je to servovaný z Frankfurtu. Další datový centrum má, další region, který z AWS používáme, je v Irsku. Nástroje, které používáme v oblasti, řekněme, výkonového ladění, tak hlavně je to New Relic, který vlastně byl velmi jednoduchý na zavedení, dál Splunk, Grafana, Graphite, Itzinga, PagerDuty, to je tak z toho stacku, abych řekl všechno. Co se týká výkonových problémů, ty vždycky byly. Nedávno jsem četl otázku jednoho z investorů, proč je tak složitý dodělat filtrování půjček na tržišti podle toho, jestli jsou pojištění nebo nepojištění, když je to jedna podmínka ve VR klauzuli. Tak třeba tady v tom případě my to tržiště nemáme vůbec implementovaný tak, že by se šahalo do databáze, všechno se to drží v in-memory gridu v Hazelcastu a je to vlastně z výkonových důvodů, protože je na to největší nápor, nejvíc vlastně požadavků. U nás je to třeba 5 až 7 milionů HTTP požadavků za den, kdy valná většina míří na tržiště, takže abychom tohle to zvládli odbavit, tak všechny ty data držíme v cache, je to teda Hazelcast. Díky tomu, že ty služby běží v high available módu, tak je tam několik instancí, které se vlastně dělí o tenhle provoz a to sebou nese samozřejmě různé charakteristiky chování distribuovaných systémů, takže už jsme si prošli prakticky valnou většinou toho, k čemu může dojít. Jinak myslím, že loni v prosinci byly naše zkušenosti s Hazelcastem popsané Tomášem Vaňkem, takže když si dáte do Google czjuk Vaňek Hazelcast, tak najdete naší přednášku o tom, na co jsme vlastně s Hazelcastem narážili s touhletou cache teda a jak jsme to řešili. Tak určitě. Já jsem se všema těma klukama, co Postgres dělají, programoval, pak jsme se rozešli a teďka v Zonky jsme se zase sešli. A pokud je ta databáze dobrá, tak není vůbec špatná, takže lidi na konference posíláme.